Ahoj. Po týdnu vám přinášíme další vydání pořadu Metrobus Express. Google vylepšil vyhledávání spojení v mapách, kupředu se posunuly dva tramvajové projekty a ROPID stále tlačí na lanovku. Pojďme tedy na to. Vyhledat spoj můžeme i v aplikaci Mapy od Google. Nově se však ve vyhledávání zobrazují i vlaky a informace o mimořádnostech. Vše je to možné díky tomu, že ROPID zveřejňuje svá data v otevřeném formátu GTFS, který používají nejen mapy od Google, ale i mapy od Seznamu a další. Také se v aplikaci zobrazí, zda spoj nemá zpoždění. Což ale není úplně 100% funkční, protože dopravní podnik svá data o polohách vozů nezveřejňuje. V průběhu února dojde k sérii omezení tramvají v okolí Vltavské z důvodu úpravy podpěr na předmostí Hlávkova mostu, tak, aby nepřekáželi tramvajovému provozu. Od 4. února nepojedou tramvaje mezi Florencí a Vltavskou ani v jednom směru. Po 9. únoru bude jednosměrně přerušen i provoz mezi Štrosmajerovým náměstím a Dělnickou. O víkendech 9. 10. a 23. 24. února bude přerušen dokonce obousměrně. Vše by mělo být ukončeno 24. února. Tento víkend 2. a 3. února vyjede do provozu na linku 2 historická tramvaj T3 SU evidenčního čísla 7001. Tato tramvaj byla první svého druhu v Praze. Cestující zaujme především uspořádání sedaček 2+1, a ne 1+1, jak bývá u T3 zvykem. Pražská integrovaná doprava na sociální síti Facebook vtipně zareagovala na změnu nejlajkovanějšího instagramového příspěvku. Ono populární vejce postavila v anketě do duelu s tramvají T3 a světe div se, tramvaj T3 vyhrála v procentuálním poměru 66:34. Takovýto styl propagace a komunikace se nám líbí. Krajská správa silně Středočeského kraje podala žádost o posouzení vlivu na životní prostředí tramvajové trati do Zdib. To je první důležitý krok k výstavbě nové trati. Podle dostupných materiálů by měla být trať hotová v roce 2023. Dále také Rada hlavního města Prahy odsouhlasila dokument o přípravě tramvajové trati v horní části Václavského náměstí a dopravní podnik ji může začít projektovat. O obou těchto tratích jsme natáčeli video v rámci adventního kalendáře. Dle materiálu k jednání výboru pro dopravu zastupitelstva hlavního města Prahy je zřejmé, že ROPID prosazuje pro spojení Bohnic s Podbabou lanovku. Argumentuje hlavně nižšími náklady, odporem obyvatel Bohnic k tramvajím, přetížeností Vítězného náměstí a nedostatkem řidičů. Proti názoru ROPIDu však stojí zoologická zahrada, dopravní podnik i IPR, kteří by zde raději viděli tramvaj. Jaký je postoj výboru pro dopravu zatím nevíme, protože ještě nebyl zveřejněn zápis z jednání. My se tomuto tématu ovšem budeme stále věnovat a natočíme o něm i video. I soupravy dopravce Arriva vlaky potkávají na městské lince S49 stejné problémy jako žabotlamy na bývalé S41. Bohužel sprejeři stále vnímají vlaky jako místo pro svoji seberealizaci. Za fotografie děkujeme našemu zuřivému reportérovi Aslanexovi. Pro toto vydání je to vše. Děkujeme, že nás sledujete a že sledujete naše profily na Instagramu a Twitteru. Za 14 dní tu opět budeme s dalším expresem. Ahoj.